7 Kajetán Steel. Číslo 9 Joris George. Číslo 16 Steven Laboyer. Číslo 23 Steven Goret. Britské jezdce přivedl další výborný závodník minulosti Pohary. Číslo 1 je Zach Whitech. Číslo 10 Kyle Bicky. Německou federaci také zastupuje bývalý jezdec Herbert Rudolf. A jeho jezdci na startovní čáře. Číslo 3 Mike Jakopety. Číslo 11 Darrell DeVries. Číslo 18 Serena Liebman. Číslo 20 Nils Oliver Wesson. Číslo 21 Fabian Neid. Holandskou federaci přivedl Gerard Cistra. A jeho jezdci jsou startovní číslo 5 Jarno de Vries. Startovní číslo 6 Mika Meyer. Startovní číslo 8 Dave Meyering. Startovní číslo 15 Jackie Rocks. Polskou závodní skupinu neboli ekipu, jak se říká v Polsku, přivedl její manažer Piotr Trapsky. Jejími členy jsou Igor Kopec-Ovčinský, číslo 14. Číslo 19 Marcel Studický. Číslo 24 má Adam Rembaza. No a pojďme k ekipě české, nebo se tedy k naší české reprezentaci, kterou přivedli pánové Frantové Kalinové. Startovní číslo 2 Adam Fencel. Startovní číslo 12 Filip Hájek. Startovní číslo 13 Roman Mady. Startovní číslo 17 má obhájce prvenství z loňského roku Patrik Mikel. Startovní číslo 22 domácí Josef Novák. A na svou příležitost budou čekat se startovním číslem 25 Václav Werner. A nejmladší účastník závodu s 26 Dušan Hlaváček. Dámy a pánové, to je sestava jezdců, která se bude...